the half of you should know me, right? Other half a replica. Chtěl jsem vám poděkovat za tu podporu, co se mnou držíte, za to, že mám 115 odběratelů, že mě sledujete a užijte si video. Zatím čus. Ahoj lidi, zdraví vás Firebit.cz, pomenalo další videa. Tentokrát je to video takové vánoční, točím to na Štědrý den, do kolem 11:30 dopoledne. A chtěl jsem vám popřát šťastný a veselý, hlavně šťastný nový rok. Ať si dáte nějaký pěkný předsevzetí do nového roku. Ještě určitě do nového roku se uslyšíme nebo uvidíme. Ale na ten Štědrý den jsem vám chtěl popřát šťastný a veselý. Možná se ptáte, proč nemám čepičku vánoční. Zapomněl jsem ji doma, protože jsem přišel na oběd k babičce. A chodím každý rok, tak jsem řekl, že jsem si ji chtěl vzít, ale zapomněl jsem ji, tak aspoň tam máte v pozadí nějaký vánoční koledy, pokud se mi to podaří, ale doufám, že jo, protože tady mám v notebooku a chtěl jsem vám teda říct šťastný a veselý, ať máte bohatého Ježíška, hodně štěstí, zdraví, lásky a užijte si Štědrý den tak, jak si ho užíváte každý rok. A ať máte pod stromečkem hodně dárků. A chtěl jsem se vás zeptat, jestli budete chtít video o tom, co jsem dostal k Vánocům, nebo nedostal, nebo jestli nechcete, tak mi to napište dolů do komentářů, protože by mě to zajímalo, jestli by vás zajímalo, co jsem dostal k Vánocům. To je Ježíška, no. Ježíška, ale takže tak, omlouvám se, pokud kašlu, ale já mám zánět nosohltanu, ale ještě jsem se z toho nedostal. Já právě jsem řekl, že když už teda je ten Štědrý den, tak bych mohl něco natočit, něco vánočního. Nedostal jsem se k žádnému videu, abych mohl natočit nějaký vánoční video, nějaký video s vánočním tématem. Tak jsem si řekl, že aspoň udělám takovýhle vlog nebo něco takového, abych vám mohl popřát. A doufám, že se vám tento typ videa líbí. A chci vám poděkovat za to, že jste pořád se mnou, že vás ty videa baví. A jsem za to nesmírně rád, i když vím, že mám 115 odběratelů, je tam málo zhlédnutí na videí, málo lajků na videí. Pokud se vám ty videa nelíbí, tak mi to napište dolů do komentářů, ať vím, co mám změnit, nebo co vás na těch videích nebaví. Spousta lidí tam dává dislajky, nevím proč, ale nechci to v tomhle videu rozebírat. Pokud se vám video líbí, nezapomeňte na to video dát like. Pokud u mě nemáte odběr, tak dole si zaškrtněte odebírat, pokud mě neodebíráš. A vedle toho hned, co zaškrtneš odebírat, si ti ukáže zvoneček. Na ten klikni, dej zaškrtnout, zasílá veškerá upozornění a budou ti chodit upozornění do toho takového zvonečku vpravo, jak máš účet, tak tam ti bude chodit upozornění, co jsem vydal, nic ti neunikne. Můžete to udělat i takhle na mobilu, tabletu, všude. A jsem nesmírně rád za to, že jste se mnou. A doufám, že od nového roku to bude ještě lepší. A pokusím se ty videa dělat ještě lepší. A jsem rád za to, že jsem s vámi. Nebo i, že jste vy se mnou. Tak jo, tak já se tady s vámi pro tohle video rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte hodnotit video lajkem, palcem nahoru. Pokud u mě nemáte odběr, tak dole je tlačítko odebírat. A budu rád i za každý sdílení každého videa, co vydám. Pokud se vám to video líbilo, tak ho nezapomeňte sdílet. A šťastný a veselý vám přeju bohatého Ježíška. Tak. Se uvidíme u dalšího videa. Zatím.